Vážená paní ministerka, milí hostia, dámy a páni, chcel by som vás tu privítať v areáli Tatry Kopřivnice pri príležitosti odovzdávania technického vybavenia obciam Starý Martinov a Zborov. A súčasťou tohto daru sú nabíjacie stanice, drony, generátory a elektrocentrála. Ve Zborově máme náš památník československých legionářů a každoročně si připomínáme vždycky v létě to výročí vlastně bitvy u Zborova. A vlastně jak paní starostka ze Starého Martinivu, tak pan starosta ze Zborova se shodli v tom, že se obávají nadcházející zimy. Přijela jsem do Prahy a vlastně obrátila jsem se na společnost Excalibur Army, Czechoslova Group. Nám netrvalo ani minutu a řekli ano. Tento dar nie je našou prvou pomocou. Spoločnosť Excalibur Army bola jedným z mála, ktorá už prvý deň po vypuknutí vojnového konfliktu dodávala zbraňové systémy a muníciu na Ukrajinu. Taktiež sme ako jedný z mála už dodávali tú ťažkú techniku už v roku 2018, teda ešte pred vypuknutím toho vojnového konfliktu. Dneska jsme se tady sešli i samozřejmě proto, abychom se seznámili s vývojem v tomto koncernu, abychom probrali některé záležitosti, které se dotýkají našeho rezortu, dodávek pro armádu České republiky a v neposlední řadě samozřejmě i Ukrajiny. Takže určitě i tohleto téma dneska jsme tady probírali.